Zdravím. V dnešním videu si rozebereme, proč je Bayern Mnichov už dlouhá léta jednoznačně nejlepším týmem německé Bundesligy a každoročně nemá konkurenci a myslím, že ani dlouho mít nebude. Nebudeme ale rozebírat herní styl Bayernu nebo hráče, kteří za Bayern hrají. Dneska si rozebereme, proč ostatní týmy nejsou schopni Bayernu konkurovat. Hlavním problémem ostatních německých týmů je, že nedokáží udržet své největší hvězdy. Co si budeme povídat? Každý hráč hrající v Německu touží potom, že si jednou zahraje za slavný Bayern Mnichov a bude vyhrávat ty největší trofeje. Nyní se podíváme, kteří velmi kvalitní hráči hrající v Bundeslize v poslední době přestoupili do Bayernu a hlavně za jakou cenu. Začínáme od roku 2012. Jako prvního jsem vybral Danteho, který přestoupil z Borussie Mönchengladbach za 4,5 milionů euro. Další skvělý přestup se Bayernu povedl, když přivedli Mandžukiče z Wolfsburgu za 13 milionů euro. Jeden z největších talentů Mario Götze z Dortmundu za 36 milionů euro se v Bayernu sice nechytil, ale obrovsky oslabil Dortmund, protože v Dortmundu pod Klopem byl naprosto vynikající. Lewandowski z Dortmundu jako volný hráč, tohle asi raději ani nebudu komentovat, protože darovat jednoho z nejlepších útočníků světa největšímu konkurentovi podle mě není úplně normální. Ulreich ze Stuttgartu za 3,5 milionu euro. To zmiňuji hlavně proto, že tuto sezonu chytá místo stále zraněného Neuera. Kimmich ze Stuttgartu za 8,5 milionu euro. Tento hráč skvěle nahrazuje Filipa Láma a navíc je skvělý i dopředu. O tom svědčí fakt, že vytvořil nejvíce šancí z celého týmu. Hummels z Dortmundu za 38 milionů euro. Další opora Dortmundu, která posílila Bayern a od té doby nebyl v Dortmundu tak kvalitní stoper jako právě Hummels. Dále zmíním Stihlho z Hoffenheimu za 20 milionů euro. Gnabry z Brem za 8 milionů euro, který momentálně hostuje v Hoffenheimu a má veliký potenciál. V posledním přestupovém období přišel Wagner z Hoffenheimu za 12 milionů euro a bude plnit roli útočníka číslo 2. Navíc mají po sezóně Goreska ze Schalke a hádejte, opět zadarmo. Bayern tedy za tyto skvělé hráče utratil pouze 143 milionů eur. Což je v dnešní době naprosto směšná částka. Všechny tyto hráče Bayern koupil kvůli posilnění vlastního kádru a hlavně tím citelně oslabili své konkurenty v boji o titul. Pro Bayern jsou to ideální přestupy, protože hráči se nemusí adaptovat na novou soutěž a znají styl německého fotbalu. Když se zaměříme na současnou Bundesligu, kdo kromě Bayernu má ve svém týmu opravdu top hráče? Donedávna to byl Aubameyang, který už je ale v Arsenalu, a ještě bych zmínil Wernera, který hraje v Lipsku. Otázkou však je, jak dlouho tam ještě vydrží. Nyní můžete vidět, kolik bodů měl Bayern náskok na druhý tým Bundesligy v předchozích letech. To svědčí o tom, že jednoznačně nemá konkurenci a boj o titul je pro fanoušky bohužel nudný. Musíme brát v potaz i to, že Bayern většinou bodů ztrácel až ke konci sezóny, když už bylo o titulu vlastně rozhodnuto. V minulosti dokázal titul získat Dortmund pod Jurgenem Kloppem, ale všechny hlavní opory tohoto týmu až na Royce už byly v Bayernu. Götze se sice vrátil, ale už nepředvádí takové výkony jako před odchodem do Bayernu. Dortmund samozřejmě pořád patří mezi top týmy. Zápasy Dortmundu s Bayernem jsou vždy velmi vyrovnané, ale hlavní problém Dortmundu je, že nedokáže podávat stabilní výkony po celou sezónu jako Bayern. Tímto videem nechci kritizovat Bayern Mnichov, to vůbec ne. Naopak je musím pochválit za chytrou přestupovou politiku. Spíše chci poukázat na neschopnost ostatních týmů udržet své nejlepší hráče, které jen vychovávají pro Bayern Mnichov. Pokud budou ostatní týmy prodávat své hráče Bayernu za tyto směšné částky, vyrovnaného boje o titul se velmi dlouho nedočkáme. Každopádně si myslím, že je to škoda, protože v Německu je spousta týmů, které mají potenciál bojovat jednou o titul, ale protože si neudrží stálý kádr, nemohou poté konkurovat Bayernu. Nové únorové číslo časopisu Fotbal netradičně je venku. Pravidelný měsíční magazín, který rozebírá taktiku, představuje nové talenty nebo ukazuje příběhy menších týmů, které se na YouTube nevejdou. Zkrátka ti servírujeme informace, které rozšíří tvůj fotbalový rozhled a stále si je můžeš číst úplně zdarma na svém mobilu, tabletu nebo notebooku. Odkaz na časopis najdeš v komentářích pod videem. Tak to je pro dnešek všechno. Mějte se a koukejte na fotbal jinýma očima. Čau čau.